To já si myslím, že první Vrachu zápas byl v roce 2017. Ale proti komu, tak to nevím teda, to si nepamatuju už. Víš, kde je Brácha? Brácha v extralize. To máš lehké celkem. To už 2019. Jo, podle proti komu? Informací, co jsem našel já, tak to máte oba správně. A jestli jsem koukal, tak tvůj zápas byl měl být proti Zlínu první a tvůj proti Kladnu. Jo, to sedí, já si pamatuju, no, proti Jardovi vlastně první zápas, a on tam jsme zrovna nebyl, ale vím, že to bylo Kladno, no, to si pamatuju. Těšil jsem se, že by si zahrál proti němu? Tak já jsem si potom proti němu zahrál později, takže dobrý, jako. A bych řekl, že byl 2019 a tipnul, nevím, Finny třeba? A podle toho jsem našel tak 2019 proti Rakousku. Ty jsi hrál kdy? Ty 2017 proti Švýcarům? O rok později proti Švýcarům. 2018. No. Pamatujete si ty svoje první zápasy? Já jo, to jsme byli v Příbrami zrovna. To jsme byli proti Švýcarům. Tak Brácha má 83. A verpre, víma podle mě taky, ne? Nemáš? Já nevím co. tak verpre má... Mám pokaždé něco jiného. No však já vím právě. Aktuálně. Nevím. 76. No já si myslím, že to je 70 něco. Vrcha má 44 v obojí. Jo, je to tak. Vrcha má 44, tam je tam. Já myslím, že to teďka proti tomu Německu, ne? Mhm. No. A ty jsi dal Francouzů? No, to možná, no. Jo, je to Francie, 2018. Jo, však jo, sedí to. Ty jsi dal proti Němcům první nebo proti Rakousku? Ne, proti Rakousku. Proti Rakousku si dal, jo. Já mám napsaný Rakousku, ale když se odkývali Němcům. Tipnu 6. Malo. Seniorské? No. Tak dáš tak 10. To prostě to jste moc. No, měl by to být 9. Právě, no, ty už budeš mít dost, ty jsi veteran. No to ne. Já tipnu tak 30. Je to míň? Ty víš? To bych musel jako dlouho počítat. Mělo by to být 20 zápasů, do kterých jsem naskočil. No, to tak asi sedí, no. Základní části. 24 jsi měl? 23. Přesně. Ty jsi měl 52, ne? Myslím, že jo. No, asi. 33 plus 19. To rozdělím z vás. Ty furt sekáš. Tohle jsem říkal to pravý. Nebo kolik jsi mohl mít tak 18? To jsem na míň podle mě. 12. Ty jsi na tak 65. To možná být tady. 64, jo? To bylo jako... Za co nejvíc sbíráte tresty? Co tam můžu mít? Rozček? Nebo... No? Ale jsem letos jsem měl nejvíc asi za desítky. Osobní tresty, podle mě. 21.12.1997. Ty máš 11. července 1993.